Klára Spilková. Jo, takhle. Děkuju. Ahoj. Si nevšimně, to jsou naši nosiči tady, prostě udržba. Můžete trošku vody? Děkuju, jsem si tam najala vzadu. No jistě, ještě byli rádi. No, to nevím, už jsem se jich pak ptala, kolik berou za hodinu. To bych se neptal. Klára Spilková všichni znáte, já to jen tak jako v rychlosti, profesionální golfová hráčka, teprve druhá česká profesionální hráčka, říkám to správně, která hraje nejvyšší evropskou ženskou soutěž Ladies European Tour, takzvaný let, jak říkáme my, kamarádi, že jo. Do profesionálního golfu vstoupila v 16 letech jako nejmladší hráčka v historii let. To je neuvěřitelný, to je obdivuhodný. Bude to pravda. No asi jo, že jo, to jinak nebyla. Ale ty hraješ od 4 let, prý. Hraju od 4, no. Ale to si musela být výrazně nižší než ta hůl. Já jsem měla docela takovou dlouhou hůl, takže ta hůl byla dost velká a pak když jsem dostala první tady ten back, tady ten bagel, ano. Tak vlastně byl skoro větší než já, no. To bylo dobrý. To před těma 15 lety ještě úplně nebyly takový ty hole pro ty děti, jako teďka ano. Už fakt hrajou ty roční, dvouroční jako děti, to pálí, tak mají takový plastový hole. A s tím jako teda hrajou na té zahradě. Já myslím, že v ročním věku se jako tak sotva chodí. No. Vaše generace už hraje golf. Mně se mi neptal pán, říká, hele, jako mý dceři je 8. A já říkám... Tak to už je stará. A já říkám, no počkej, já říkám, no tak jí kup nějaký hole. Jako. A říká, no ale ona neudrží hůl. A já říkám, jak jako neudrží hůl, dítě je 8. No 8 měsíců. To jsem normálně úplně odpadla, vůbec jsem nevěděla, co mám říct, protože v 8 měsících asi ještě ne. Já si myslím, jo, to, ne, to bys nedoporučovala. No ne, já si myslím, že tak od těch dvou, jako možná, ale to teda je dost od dvou. Brzo, no. Jasně. To jsme asi všichni, co jsme tady prošvili. Tak oni tak ty děti běhají na té zahradě a mají tu plastovou hůl a bouchají do toho balonku, takže ono to jako nějak jde, jenom to není úplně golf, no. No dobře, a ty jsi začala od kolika? Od 8 profesionálně? Ve 4 si to měla jako v ruce. Jsem začala a od 16 vlastně potom profesionálně. Já jsem taková... No, ale závodně od 8 No, to jsem si v podstatě jakoby udělala ten vstup na to hřiště a už jsem mohla chodit, no. A vždycky jsem chodila sama, mě to vždycky rodiče poslali. A jeli do práce a pak se zase po celém dnu vrátili a já jsem tam ještě furt? Já jsem si tam jako furt bouchala a říkala Kláro, a tak jako už jedeme domů a já no ale ještě ne. ještě není dvě jamky. No. Takže oni mě tam vždycky nechali a teďka ty rodiče jsou takový docela dost přemotivovaný. Mně přijde, že se doopravdy těm jako 7- a 8-letým dětskám snaží jako pomáhat úplně ze vším, ale to si nemyslím, že je úplně dobře. Lepší je tam to dítě jako vypustit a nechat ho bejt a ať si tam hraje. Říká člověk, který v 11. se sebral a odjel do Londýna na turnaj. Sama. Sama. Sama, veď. No jo, co jinou v 11. odpoledne po škole. Nežli do Londýna na turnaj. Byla jsem nervózní, když jsem jako letěla do toho Londýna, že tam mám být jako sama. Mm. Ale pak už jsem si od těch 11 tak nějak začala zvykat, protože to furt jako přicházelo, že mi říkají, no tak jedeš do Německa, jedeš do Rakouska, většinou jsem teda jezdila s tím týmem, takže to bylo jako fajn. Mm-hmm. A od 16 už teda jedeš takhle profi. Prosím tě, jaký máš handicap? Jako... Já jsem trošku aktuální, jsem nenašel dnešní zprávu. Aktuální, já už jsem profík, profíci mají handicap. Jo, ty už nemají, to máme my amatéři jakoby jenom, jo. No. A vy se na nás potom jako vytahujete. To ne, úplně. To, v tom golfu je to fakt jakoby rozdílný, že se to teda dělí mezi ty amatéry a ty profíky. Takže už potom profík už nemá jako handicap, ale... No já chápu, my amatéři za to platíme, když to chceme hrát a vám za to platí. To je takový rozdíl. No, když hrajete dobře, tak ano, no. Když dobře nehrajete, tak platíte velký peníze a vlastně se vám to nevrací hlavně za to cestování, bych řekla, protože lítáme do Číny, lítáme do Indie, lítáme do Dubaje, lítáme do Španělska, prostě všude, jo. A strašná nuda. Když tam teda jako nezahrajete ten výsledek, tak vlastně utratíte ty
ty peníze za tu cestu a už jako se vám to nevrátí. Takže dobrý je ještě u toho hrát jako dobře, aby se vám ty peníze vracely vlastně. To mě nenapadlo. Já si myslím, že přijdu do Dubaje, nic nezahraju, jedu domů. Ne, tak ještě musím hrát dobře. No, bylo by to fajn. Hele, co tak stojí taková sezóna profesionální golfistky? Hele, tak 2,5 milionu. Korun. Korun. No jo, tak to. Počkej, to jsou tvoje výdaje, to zaplatíš? A když nevyhraješ na těch turnajích? No v podstatě já mám sponzoři, kteří mi teďka zajišťují tak půlku té sezóny a ty peníze, které si vlastně vydělám, tak dávám zpátky do toho, abych mohla vlastně jezdit a cestovat. Mm-hmm. A mít tam ještě u sebou toho nosiče holí. Co stojí takový nosič? Jak kdyby to bylo dobře placený, víš? Dubaj, Čína. Takový nosiči. Tomáši, poslouchej. Se mnou v podstatě jezdí Monika nebo Zuzka, to jsou vlastně holčiny, které se mnou jezdí pořád, takže já jim platím tu cestu a potom, když hrajeme dobře, tak z toho vlastně mají nějaký provize, z toho, když se nám to povede a vyhrám nějaký peníze. A když se nevyhrajou peníze, tak nemá ani na čokoládu. No. Až je zrovna nosičky, to je běžný? Já jsem si tak nějak vybrala nosičky, protože i s těma holkama vlastně cestuju pořád celý rok, takže je asi lepší u sebe mít holku než kluka, když mám přítele. Jo, takhle. To přišlo divný. No. A přítel je golfista? Taky golfista. Taky. Já jsem někde četl, že jste se tak dlouho oťukávali, až jste spolu začali chodit. Jak se oťukávají golfisti? Na golfovém greenu? No, jenom jsem nevěděl, jak to vypadá, víš? Holí se oťukávají. Jo, holí. Já myslím, že uděláš ten úder, odlídne kus drnu, dostane to do hlavy. Já bych s tebou chtěla. Ne, my jsme se asi oťukávali jako dva normální mladí lidé. A pak jsme spolu začali vlastně chodit a pak jsme spolu až začali chodit na ten golf, no. A hrajete spolu? Jo, hrajem, ale já jsem vždycky stekla, když prohraju, takže on už se mnou moc hrát nechce. Jak to vypadá, když jsi stekla? No, jako občas se to stane, že prostě pak chvíli nemluvím, ale pak je to zase dobrý. Jo. A ne moc dlouho, já nevím, třeba 20 minut. Taky máš ale od 12 let psycholožku, ne? Jo. Ale hold geny člověk jako jo, nepotlačí. Jo. A od 12 let? To už bylo potřeba v té době. Psycholožku, ne přítele, ty furt s tím přítelem. Ale k psycholožce prý chodíš? Jo, chodím od 12 vlastně. No. Nejdřív jsem tam jako chodila... A i kvůli golfu? Nejdřív jsem tam jako chodila hlavně kvůli golfu. A od té doby, co máš přítele? Od těch 15 už člověk neřeší jen golf, ale už začíná řešit i ten život. Takže mi i hodně pomohla vlastně s tím, jak zvládat jakoby třeba stres v různých situacích, jak pozitivní, tak negativní, na tom golfu, okolo golfu a je to fajn, asi, já nevím, asi mi to pomáhá, nevím, jako kdybych byla teďka, kdybych v podstatě k ní nechodila, ale jako vnímám asi třeba víc věcí, než asi kdybych tam nechodila. Tak má ta psychika je asi důležitá u golfu, ne? Jo, v golfu, říkal Tiger Woods. Ono to nevypadá, no. Mě to je opravdu ten to říkal, jak jsem začal být nevěrný, manželka se mnou rozvedla, tak začal hrát blbě. Chudák. Jsi spočítal, kolik chudák bude platit, že jo? Chudák, no. Ale i tak si myslím, že jako je dobrý Tiger, no. Pořád i vyhrává nějaký turné a tak. Je to potěší, je to určitě o tom, člověk má hrozně moc času, když to je jako od té rány k té ráně, on to nevypadá, tak má jako docela dost času nad tím vším jako přemýšlet. A teď jako někdy vám tam naskakují ty myšlenky, když vlastně vůbec nechcete, aby vám tam naskakovaly, že jo? Třeba. Což, no tak třeba se vám to někdy stane, takže jako jdete k té ráně a teď vidíte, jaká je ta další rána, těží, že tam je okolo toho greenu ta voda, ty bankry. A teď si říkáte, někdo. Já to třeba až tak jako nemám, jo? No, ale... Já jsem chtěl, o čem ty přemýšlíš? Když se vrátím do prvě, tak musím jako s tím košem, tam musím vyříct. Tak člověk přemýšlí, tak kam to teďka hodí, jestli to hodí do toho lesa, nebo jestli to hodí do té vody. Jo, tak to se jako... Do vody, ne? To se golfistům stává, no. No a tam to být nemá, já to teda nehraju, ale člověk čistě si to... teoreticky. Musí s tím člověk tak jako právě pracovat a vidět, jak s tím pracovat, protože ty myšlenky přijdou a je dobrý si z toho udělat potom takovou jako svoji pozitivní formu. Jo, takže jako to zahrnu do vody, tak už se jako připravím, jak když to teda zahrnu do té vody, tak jak jako potom sama sobě se budu chovat. Jak si vynadám? Ne,
jak jako budu právě v klidu. Jak budu v klidu? No ono to zní úplně stupidně, jo. Ne, zajímavě to zní zatím, to, ale jako by to máte i v životě. Když třeba někdo má fobii, já nevím, zlítání, tak místo toho, aby člověk vlastně přijímal ty myšlenky, ty špatný, že jo, tak si člověk s toho udělá takovou jako hezkou pozitivní formu, že vlastně to letadlo nespadne, že jo. A je tím pádem víc v klidu a netrpí těma depresema. Takže si říkám to, nesmí spadnout do té vody, a když už to v té vodě je, ten míček, tak, hluboký třeba, tak, to se hraje blbě, ne? No, tak se to teda potom dropuje někde vedle, už máte jako nějaký trestní rány, takže máte rány jako navíc, golf se samozřejmě hraje na nejméně rán, že jo? Ano. Takže když máte rány navíc, tak je to blbý prostě, jo? No ale v podstatě někdo se vystresuje tak, že už potom nedá jako žádnou ránu, jo? Aha. Ono je dobrý jako se tak jako dobře, hezky naladit, aby si řekl, tak tady to už je jako za mnou a teď mě čeká to, co je přede mnou, to pozitivní a mám před sebou jamky, na kterých to můžu ještě zlepšit. Jasně. To jsem se chtěl zeptat, máte jako vy golfisti něco, jako mají tenisky rituály, že jo? Když Djokovic přijde a teď tam všechno ty trenýrky si dává, políbí dvakrát míček a čtyři odhodí. Máte vy něco podobného? Tak s míčkem asi nemůžete, že jo? Že byste si ho... Ale tak máte něco, že? Klárko? Ne, ani ne. Nemám. Ne, já se dívám na toho plyšáka taky. Jako jestli... Jo, to je můj maskot, ten se mnou jezdí všude, no. No, to? Kdybych neměla, tak nevím, tak jsem asi úplně rozhozená. Psycholožka, nepsycholožka, bez maskota ani rána. Bez Denise ani rána. A to je kdo? Nebo to je Denis postrach okolí. To je Denis postrach okolí? To znáte všichni, ne? Jo, takhle. A to říkáš takhle soupeřům. Bacha na mě, to je Denis postrach okolí? Oni se všichni jako říkají, že ty máš hezkýho panděláka. To je Denis. A to pomáhá? No, možná, nevím. Třeba. To jakoby... To mě ještě není zajímalo... to moje taktika, jako, jak rozhodit soupeře. Mě ještě zajímalo, jak se říká, že od té jamky k jamce, že jo, to je dlouhá doba, vy to vydáváte za sport, ale máte spíš módní přehlídka často. Když jsem se tak díval, ne, že chodíte hezky různě oblečený, zejména golfistky, řešíte, co na sebe? Jo, řešíme. Jo. No, to my máme rádi oblečky. Jo? No. A díváte se jako, ježi, to z té Anglie dneska zase to no, jako... No, jasně, no. A to si necháváte navrhovat? Angličanky jsou speciální, ty vždycky mají nějaký jako hit. Taková anglická takže moda. Takže vy řešíte co na sebe? Jo, řešíme. My totiž, teda já oblečení dostávám a jako mám takový hezký oblečení, takže já si můžu vybrat. Mám to většinou to golfový oblečení je strašně drahý, takže když to člověk jako dostane zadarmo a ty si to může nakombinovat, tak jak chce, tak je to dobrý, no. Mm-hmm. Tak za A je fashion. Za B prostě je barevnej, já mám ráda barvičky a za C vypadá jako dobře ještě, když dobře hraje, tak to je prostě. Ale ono to není o tom, jak člověk vypadá, jako jo, ono je to o tom, jak člověk hraje, no. To jsem slyšel naposledy od Táni Kuchařový, ale... To jak člověk chodí pomalu. No, ale já jsem chtěl narazit na to, že tvůj bratr je módní návrhář. Ano. Tak by na tebe mohl šít. To je taky, vy jste zajímavá rodina, jako. Tak holka hraje golf a on dělá módního návrháře. No, rodiče, mně se to strašně líbí. Oni, když nejsou v práci, tak jsou buď to na golfu nebo na módní přehlídce. Takže vlastně se jim to tako líbí, takovýhle život, si myslím, což jsem ráda. To chápu, že to jako neměli pocit, že by to mělo jít naopak, ne? Ne, můj bracha je úplně skvělý. Já ho mám strašně ráda. A on je hrozně šikovnej. A šije teda na tebe? Na mě moc ne, ušil mi jako pár kalhot, šaty, ale teďka vlastně on vystudoval Umprum u Liběny Rochové, teď je teda v Antwerpách na antwerpské škole, takže je jako docela, musíme to zaťukat, jo, protože já mu hrozně držím palce. Ta fashion je úplně něco jiného. Vy vlastně tam jdete před porotu a vůbec nevíte, jako jestli se jim to bude líbit nebo se jim to nebude líbit, jo. Ale ten golf je prostě daný, já když zahraju tolik, tak tolik zahraju. A já mu hrozně držím palce, on je hrozně dobrý. Takže Lukáš Spilka, kdybyste někdy chtěli vědět. Ještě chvilku vydržte, ještě můžete chvilku nosit Gucciho, ale jednou. Pamatujte si Spilka. No. Prosím tě, ty když jsi nastoupila do té Ladies European Tour, v 16 letech, to jsi byla nejmladší, jak tě tam brali? Jako dítě. Ti říkali? Jo. Naše to... baby přišlo. Ha. Jo, přesně, fakt? já jsem normálně odehrála Marchy. Tu kvalifikaci, ty jsi se tam jako dostala a teď říkali, no jako budeme mít baby na tour, jako miminko, že jo. A já říkám, no to je fajn, no, tak jo. No a teďka tak vlastně, jak už je mi 20, tak teďka se mě všichni ptají, no a už jako dětí těch 20? A já říkám, no už je mi jako 20. A říkám, no ty už jsi jako old lady.
Jsi old lady. Teď už jsem jako old lady, ne? Oni si tam se dělají fakt srandu, protože já jsem fakt byla, jako mě bylo 16, když jsem tam přišla, no. Takže teďka jedna z nejlepších hráček vlastně tam Laura Davis, což je doopravdy jako dám, to je prostě dáma golfu, dáma světového golfu, tak říkala mi, no, to by už je 20. To už je hrozný, jo. To už jako, ty jsi jako už stará, no. Skáže tady ten věk. Ale já doufám, že to myslá těma zkušenostma. Jasně. No tak jestli hraješ od 4, tak 16 let, to už jo. Jako, to už bys mohla učit. Skoro. Jo, no já nechci učit moc lidí. No jasně, že by to uměli líp, jo. Pak by na tom vydělávali. Spíš já si ten golf tak jako hraju a vím, jak to dělám já, ale úplně nevím, co by jako jim vyhovovalo. Ráda předám ty zkušenosti třeba těm dětem, těm malým holčičkám, když to vidím, tak mě to hrozně motivuje, to hrozně hezký, protože si myslím, že ve mně mají nějaký ten vzor a oni se vždycky ptají a je to takový fajn, jako vidět, že ty lidi mají zájem. Nebo oni si vždycky přečtou, kolik se na tom golfu dá vydělat, tak potom mají zájem. No. Našel jsem tady, koukal jsem na golfový server, můj oblíbený server, kam chodím pravidelně. Napiju. Tam je prognóza pro tebe. Pro mě? Ano. Získá olympijské zlato, vdá se, bude mít syna a na mateřské dodělá školu. To je hezká předpověď. Dodělám školu. No. Školu bych dodělala chtěla, olympijský zlato bych taky chtěla. Dát bych se taky možná jednou chtěla. Tak ten syn taky ne, to už se tam nějak při tom nějak dá svouknout. Syn, když tam byl, no, tak syn, no. Ale je mi teprve 20, jo? Teprve. No, už si říkala před chvíli. Já vycházím z toho, že už. Já už právě hledám to, co bude žádat po tom golfu. Prosím tě, ale příští rok nás čeká olympijské hry v Riu. Po 112 letech se tam vrací golf. Na to se ptají všichni. No tak když to je po 112 letech, tak promiň, že jsme se... Ne, já jsem ráda, že to je na olympiádě, že to bude konečně jako sportu, že už lidi možná to začne být vnímáno jinak, než že lidi chodí k míčku a jsou hezky oblíkaný, teda od kiamky k jamce, pardon, a jsou hezky oblíkaný, takže možná už to lidi budou vnímat jako sport. Já teda, pro mě je to opravdu sport, a když to člověk zkusí, tak fakt jako pak cítí, že je to mazec, no. To je pravda, já jsem se pokoušel naučit alespoň nějaké názvosloví. Třeba mě zaujalo slovo for, to jsem říkal, že by se pro dnešní večer mohlo hodit. Uděláme, zkusíme. A to prý znamená jako pozor, uhněte, střílim. No, to je jako pozor. For, když uslyšíte, když budete náhodou na golfovém hřišti, což určitě teďka všichni budete. Po dnešku, tak a uslyšíte for, tak se dělá to, že se takhle člověk jako skrčí. Jako do takovýho bobku. To je fakt for, teda ale. A takhle si zakryje hlavu. Aby teda ten míček netrefil tou rychlostí do hlavy. Protože... A ty už jsi trefila někoho? Už jsi byla na lonu, na honu? Já ne. Nikdy? Já jsem byla trefena. Ty jsi byla trefena? Do hlavy? Ne, do nohy teda, ale spíš to někdy vypadá, že do hlavy, no. Jo, takhle. To bych si vůbec nedovolil. Ale pak jsou tam krásný, třeba pitchmark jsem se našel krásný. Pitchmark, no to je, když to dopadne takhle na ten green vlastně a vy to pak musíte jako takovým speciálním dloubačem vlastně vypíchnout. No, ty to říkáš špatně. Prohlubeň v povrchu greenu jako pozůstatek po dopadu míče. Ano. Hráč je povinen green po dopadu svého míče opravit, pitchmark vypíchat a zarovnat pomocí vypichovátka. No, to hned zní líp, že jo? Proto jsem řekla ten dloubač, že jo? Protože vypichovátko, no, tak pitchmark, že jo, ty tomu rozumí, no. No, rozumím. Nebo jsou krásný, třeba se netušil krtek. Krtek, to je, když vlastně trefíte, když máte ten balonek a trefíte to hodně před tím balonkem, trefíte tu ránu před tím, tak z toho potom takový obrovský krtek. A tomu se i říká řízek potom, jo, takže my musí... potom vlastně vracíte tu trávu, kterou jste vydloub, tak ji vracíte na to místo a je z toho jako řízek, no, takže si jako golfisti dělají srandu, že aspoň mají večer co jíst. Aha, to je ještě... To je jako humor, no. Vtipnej sport! Ano, je to, když jsem třeba Gagarin, to mi taky přijde vtipný. A to je celosvětový výraz. Vtipnul by tady někdo, co je to Gagarin. A to je celosvětový výraz? No, fakt. To přijdu do Ameriky, říkám, dal jsem Gagarina dneska. No, jakože si dal hodně vysokou. To nevím, já vždycky zvládám jenom topinky. No, topinka, to je zase hodně nízká. No, to je takový nepodařený. A to já tady dneska můžu klidně zkusit. To můžeme zkusit. Gagarin, topinku. Dívejte se, je to zadarmo dneska. To nebude tak jako nějaká velká show, jo? Tam můžete zůstat sedět klidně, to ona to nedá stejně.
A co teďko budeme tady hrát? Já si vezmu teďka trošku tvrdší míčky, než byly tam ty. Ano. A budu to tady trošku to tady vystřílim, ne? Vystřílej tak... to normálně, to tady vystřílej to. A uvedeš to nějak, abychom věděli, co sledujeme? Sledujeme to, že si tady dám takhle tři těžký míčky. A vy je budete chytat, jo? A co to je teda za úder? Mám zahrát tu topinku a to je bude bolet. Chtějí se najíst zadarmo. Ne, ne, nebojte se, to je trochu humoru tady, jako jo. Tak to je fora. Ano, správně, for. A co děláme při foru? Tak na kameru, teď jsem vás netrefila. Hezky. A co to je furt dopinky, jo? No, furt dopinky. Mám zahrát toho Gagarina. Dejme Gagarina, ne. Já trefím ten lustr. Lustr. Hele, to je nějakej šmouk jenom. Hezky. Klára Spilková. Thank you.